Léto plynulo klidně jako voda v řece, ale o žabákovi tady nikdo nic neslyšel. Naše řeka je ze všech nejkrásnější. I když pravda, jinou neznám. Za jinou bychom neměnili. Dneska bude pěkný den. Buď zdravá! Je, to je legrace. Pozor, děti, opatrně. Je, koláč a je v troubě. Pozor, jedem. Jdu je srovnat. Počkej tady, štuclíku. Tak tohle bylo naposled. Na skluzovci jenom po jednom. Kde to jen jsem? Já chci k mamince. Kde asi bydlí? Dáme na něj pozor. Štuclíku! Štuclíku! Přestaň se schovávat. Stejně tě vidím. Haló? Haló? Neviděli jste mého štuclíka? Neviděli, neviděli. Popraveme po proudu a budeme taky hledat. Ledňáčku, rozhlédni se. Neviděl jsi štuclíka? Ať koukám, jak koukám, vidře nevidím. Nikam nechoďte, já prohlédnu břeh řeky. Štuclík se mi ztratil, štuclík zmizel. Štuclíku! Není třeba se zneklidňovat, však on štuclík přijde sám. My přece přátelé, Krtku. Nemůžeme jen tak sedět a koukat na řeku. I my jsme přátelé, i my pomůžeme. To mi taky, to mi taky. Štuclíku, ozví se! Já to prolétnu kolem vody. Haló, štuclíku! Štuclík není ani na vodě, ani na souši. Děti už jsem uložila, ale štuclík mi dělá starosti. Teď už se stmívá. Zkusíme prohledat břeh. Štuclíku! Tady jsme! Přepadneme je a loďka bude naše. Štuclíku! Něco slyším. Něco slyší. Krtku! Krtku!
je deštník. Kryso, už jsem u tebe. A s loďkou uneseme i Krtka. Stejně neumíme veslovat a Krtek nás poveze. Je, pomoc, pomoc. Je, pomoc, jau, pomoc. Asi se mi něco zdálo. Je, pomoc. A nezdálo. A teď nás budeš poslouchat, rozumíš? Kde pak je tvá udatná přítelkyně? Krtku, neboj se, už letí. Díky, Kryso. Málem jsme přišli o život a Štucníka jsme stejně nenašli. Jsou noci, Krtku, které se musí probdít. Počkejte příště. A zítra budeme mít určitě větší štěstí. Přátelé u řeky pod vrbami věděli, že udělali všechno, co mohli. A tak to má být.